jeden měděný drát a sklizeň jako z jiného světa. Ne motor, ne postřik, ne tajná směs v pytli, ale kousek kovu, který jen mlčky stojí v půdě a poslouchá oblohu. Kdyby se taková věta objevila v moderním zemědělském manuálu, většina lidí by ji přeskočila s úsměvem. Jenže ve 20. letech minulého století existoval vynálezce, který si zatím stál tak tvrdohlavě, že to dotáhl až k patentu. A kolem jeho pokusů se na chvíli vytvořila stopa oficiálních dokumentů, fotografií a svědectví. Potom stopa zeslábla, nevybuchla, nezměnila svět, nezaplnila obchody. Prostě se vytratila, jako když se zavřou dveře a už je nikdo neotevře. Jmenoval se Justin Christoffel. Nebyl to profesor, který by měl laboratoř plnou přístrojů a studentů. Byl to farmář, experimentátor a člověk, který měl trpělivost zkoušet věci přímo tam, kde na nich záleží. Na poli, v zahradě, u stromů. Narodil se ve Francii roku 1865 a prožil dobu, kdy se zemědělství začalo pomalu měnit z řemesla na průmysl. Viděl, jak se půda dá vyždímat, jak se dá na chvíli jaké nakrmit a jak se pak musí krmit pořád. Viděl i to, že některé rostliny rostou překvapivě dobře tam, kde by neměly a že někdy malá změna v prostředí udělá větší rozdíl než hromada hnoje. A především si všímal něčeho, co tehdejší učebnice sotva zmiňovaly, že mezi zemí a oblohou existuje elektrické napětí, které nezmizí ani v noci, ani v zimě, ani tehdy, když se nikdo nedívá. Christoffel tvrdil, že rostlina není jen pumpa na vodu a minerály, ale živý spojit most mezi dvěma póly přírody. Půda je jeden pól, atmosféra druhý. Rostlina stojí uprostřed, s kořeny v zemi a listy v prostoru nabitém jemným elektrickým polem. Když to řekl nahlas, znělo to skoro jako poezie, ale jeho ambice byla opačná než básnická. Chtěl to udělat měřitelné. Začal stavět konstrukce z měděných vodičů, ocelových desek, magnetických prvků, spirál a tyčí. Ne jako dekoraci, ale jako antény, jako způsob, jak zachytit to, co je volné a všude, a přivést to ke kořenům. Dne 26. října 1925 podal ve Švýcarsku patent na zařízení, které popsal jako elektromagneticko-teluricko-nebeský aparát. Patent, známý pod číslem CH118-648A, popisoval systém měděných drátů a magnetických ocelových desek určený k zachytávání atmosférické elektřiny a k jejímu vedení do země. Je zvláštní číst takové věty dnes, v době, kdy elektřina v zemědělství znamená senzory, drony a automatické zavlažování. Christoffel mluvil o něčem jednodušším a zároveň znepokojivěji levném. O energii, která je nad polem pořád. A o tom, že ji stačí jen nasměrovat. Nešlo o tajnou společnost ani o šifry. Patent je právní dokument, je to popis, který měl být srozumitelný a reprodukovatelný. Sám Christoffel své výsledky prezentoval jako věc veřejnou. Psával do zemědělských časopisů, vydával brožury a knihy a zval návštěvníky do svých pokusných zahrad. V jeho vyprávění se opakovaly stejné motivy. Obilí vyšší než obvykle, listy sytější, rostliny odolnější vůči suchu a škůdcům. Mluvil i o starých, chřadnoucích stromech, které podle něj po instalaci zařízení znovu obrážely. Především ale ukazoval fotografie. A právě fotografie se staly srdcem i slabinou celého příběhu. Snímky z poloviny 20. let ukazují dýně, které vypadají širší než sudy, a zelí, které by člověk sotva unesl. Kukuřice sahá vysoko nad hlavu dospělého. Takové obrazy buď vyvolají posměch, nebo zvědavost. V době bez digitální manipulace působily přesvědčivě, ale i tehdy platilo, že fotografie není totéž co důkaz. Kde byl kontrolní záhon? Kdo měřil? Jaká byla odrůda? Jaká půda? Jaké počasí? Když se člověk ptá na detaily, romantika zmizí a zůstane potřeba protokolu.
A přesto se zdá, že Christoffle nebyl jediný, kdo podobné věci zkoušel. V Evropě existovala celá vlna pokusů, kterým se říkalo elektrokultura. V Británii vznikl už roku 1918 výbor, jehož úkolem bylo shromažďovat a hodnotit zprávy o využití elektřiny v zemědělství. Výbor sbíral fotografie, výnosové záznamy i popisy zařízení od různých autorů. Část materiálů byla označena jako neveřejná a nikdy se nedostala do běžných učebnic. Z jejich práce je cítit dilema. Vizuální výsledky vypadaly slibně, ale chyběly standardy, které by dnes byly samozřejmostí. I u nejdramatičtějších snímků často nebyly dohledatelné originální negativy ani nezávislá opakování. Vznikla zvláštní šedá zóna, příliš výrazné na to, aby se to ignorovalo, a zároveň příliš měkké na to, aby se na tom dalo stavět jako na pevné vědě. A teď fyzika, která celou věc drží pohromadě. Země a atmosféra nejsou elektricky neutrální vůči sobě. V klidném počasí je mezi povrchem Země a vyšší vrstvou vzduchu trvalý rozdíl potenciálů. Říká se tomu atmosférický potenciálový gradient. V praxi to znamená, že s každým metrem výšky se mění elektrické napětí, často řádově kolem stovek voltů, na několik metrů v závislosti na podmínkách. Není to energie, kterou byste běžně odčerpali do baterie. Je to spíš všudy přítomné pole, které se chová jako tichý tlak. A rostliny v něm stojí jako přirozené vodiče. Listy mají voskovou vrstvu, ty mikroskopické struktury a někdy i jemné chloupky, které mohou sbírat náboj z okolního vzduchu. Stonky vedou vodu a ionty. A ionty znamenají elektrický náboj v pohybu. Kořeny se dotýkají půdy, která je vodivá podle vlhkosti a složení. Výsledkem je, že rostlina je opravdu živá elektrochemická konstrukce. Uvnitř buněk a mezi buňkami probíhají napěťové změny, které biologové měří jako akční a variační potenciály. Když rostlina utrpí poranění, elektrická vlna se může šířit a spustit obranné reakce. Když se změní okolní podmínky, mění se i tok iontů a s ním i signály, které řídí růst. Christoffle a jemu podobní si řekli, pokud rostlina používá elektřinu jako jazyk, proč jí nepomoci slyšet trochu jasněji? Nepřinést brutální proud, který spálí kořeny, ale jemně vylepšit anténu. Měď je dobrý vodič. A spirála je tvar, který se v přírodě objevuje znovu a znovu. U ulit, u květů slunečnice, u výhonku kapradin. V technice je spirála také anténou, sbírá pole z okolí a soustřeďuje ho do určitého místa. Když se taková spirála umístí do půdy poblíž kořenů, může fungovat jako most mezi vzdušným nábojem a zemí a zároveň jako lokální struktura, která mění rozložení elektrického pole v okolí kořenové zóny. Zní to křehce a křehké věci se často lámou o realitu. Proto je klíčové rozlišovat dvě různé cesty. Jedna je pasivní, měď, půda, obloha, žádný zdroj, žádné napájení. Druhá je aktivní, vysoké napětí, zavěšené vodiče, transformátory a řízené pole. Aktivní systémy mohou ve velkém měřítku vykazovat měřitelné efekty, ale přinášejí rizika a náklady. Pasivní spirála je naopak bezpečná právě tím, že nepracuje s ničím, co by člověk pustil do obvodu. Je to spíš úprava prostředí, ne injekce energie. A tady se příběh láme do ekonomiky. Ve 20. století začala masová výroba syntetických hnojiv. Přinesla obrovský skok ve výnosech, ale také vytvořila závislost na každoročních vstupech. Když se něco kupuje každé jaro, dá se na tom postavit celý průmysl. Továrny, logistika, reklama, půjčky, poradci, normy. Když se něco koupí jednou a pak to roky jen stojí v půdě, je to pro takový model nepříjemné. Není nutné si představovat tajný zákaz. Často stačí, aby se téma přestalo brát vážně. Aby se o něm psalo jako o zázraku nebo kuriozitě. Aby se vědci báli, že budou vypadat směšně. Aby granty šly jinam. Aby se z metody stalo něco,
co se šeptá v zahradnických klubech, ale neříká na konferencích. V archivech proto zůstaly spíš útržky než triumf. Patent, několik fotografií, zmínky o výboru, je občasný článek. A na druhé straně moderní únava ze systému, který je drahý a který vyčerpává půdu. Dnes, když lidé mluví o regenerativním zemědělství, o návratu života do půdy a o menší závislosti na chemii, vrací se i otázka elektřiny. Ne jako náhrada všeho, ale jako zapomenutá proměna. Něco, co jsme přehlédli, protože jsme měli jiné nástroje, které šly lépe prodávat. Kdo chce být poctivý, musí si přiznat jednu věc. Pasivní elektrokultura není kouzelná hůlka. Je to experiment. Někomu může vyjít výrazně, někomu vůbec. Právě proto má smysl přistupovat k ní jako k malému pokusu se 2 záhony, ne jako k víře. Stejná odrůda, stejné datum výsadby, stejná zálivka, stejný mulč. Jedna řada se spirálou, druhá bez. Měřit výšku, fotit listy, všímat si škůdců, vážit úrodu. Pokud se rozdíl objeví, máte data. Pokud se neobjeví, také máte data. A hlavně máte kontrolu nad tím, co děláte, místo abyste jen kupovali další pytle a doufali. Možná právě v tom je zakázanost po té věci. Ne v tom, že by ji někdo oficiálně zakázal, ale v tom, že je nepohodlné připustit možnost, že část růstu lze ovlivnit bez průmyslových vstupů. Že existuje tiché pole nad každým záhonem, které jsme si odvykli brát vážně. Že rostlina je citlivější, než si myslíme. A že malé změny v prostředí mohou spustit velké biologické reakce. A tak zůstává obraz. Jednoduchý měděný drát, stočený do spirály, zapíchnutý u kořenů. Nad ním obloha, která nikdy není úplně prázdná. Pod ním půda, která není jen zásobárna minerálů, ale živý elektrický a chemický systém. A uprostřed rostlina, která si svůj růst nevyjednává jen s dusíkem a vodou, ale i se signály, které nejsou vidět. Co by se stalo, kdybychom se k těmto signálům znovu vrátili bez posměchu, s trpělivostí a směřením? Co byste zkusili vy, kdyby o tom nerozhodoval marketing, ale zvědavost? Představte si, jak takový pokus mohl vypadat tehdy, ráno po dešti, kdy je půda vodivější a vzduch čistší. V zahradě stojí jednoduché tyče a mezi nimi napnutý měděný vodič. Někde u země kovová deska, která má uzemnit celý systém. Christofle zapisuje do sešitu, kolik má která rostlina listů, jak rychle se zavírají průduchy během poledního horka. Kolik škůdců se drží na spodní straně listů. Když přijde návštěva, neukazuje jí jen obří dýni. Ukazuje jí 2 záhony vedle sebe. Jeden obyčejný a druhý posílený. Pokud byl poctivý, musel vědět, že právě srovnání je to, co přesvědčí. Nebo zničí. Britský výbor, který se elektrokulturou zabýval, měl na stole podobné popisy z celé Evropy. Některé byly seriózní, jiné amatérské. Někde šlo o přivedení slabého napětí, jinde jen o pasivní antény. Společné ale bylo, že autoři mluvili o rychlejším klíčení, silnějším kořenovém systému, tmavší zeleni a často i o menším tlaku škůdců. Když se člověk dívá na staré materiály, skoro slyší opakovanou větu mezi řádky. Je to zajímavé, ale nedokážeme to spolehlivě zopakovat všude. A právě to je typ problému, který věda nemá ráda. Věda chce pravidlo, které drží v každém klimatu, v každé půdě, v každém roce. Zemědělství je naopak plné proměnných. Vlhkost, bouřky, minerály, mikroby, odrůdy, vítr. Někdy stačí 1 sezóna navíc, aby se zdálo, že metoda zázračně funguje, a další sezóna, aby se zdálo, že nefunguje vůbec. Proto je užitečné uvažovat o elektrokultuře jako o zesilovači citlivosti, ne jako o kouzlu. Rostlina, která má dost vody a světla.
může díky jemnému elektrickému podnětu rychleji přeskládat svůj metabolismus. Rostlina, která je už na hraně přežití v přesušené půdě, se nezachrání jen mědí. A přesto může nastat rozdíl i v takových detailech, které běžně nevidíme. V aktivitě půdních mikrobů, v pohybu iontů v kořenové zóně, v tom, jak rychle se regenerují jemné kořenové vlásky po stresu. Když se pak na konci sezóny zváží úroda, může z toho vypadnout 30% navíc, ale také 0. Bez měření a bez kontroly člověk snadno uvěří tomu, co chce vidět. Zároveň se v novější době objevily velké projekty, které elektrické pole nad plodinami upravují technicky. V některých zemích se testovalo vedení nad poli, které mění elektrické prostředí a tím i chování hmyzu, spor plísní nebo přímo fyziologii rostlin. Když takový systém sníží potřebu pesticidů, je to pro zemědělce okamžitě zajímavé. Jenže je to drahá infrastruktura a hlavně je to aktivní metoda, která vyžaduje přísná bezpečnostní pravidla. Pro domácí zahradu je prakticky nepoužitelná. Lidé si z toho někdy vezmou špatný závěr a zkouší napojovat dráty na baterie, což je cesta k průšvihu. Pasivní spirála je od toho vzdálená právě tím, že nic nepřipojuje, nic nekrmí, jen stojí na hranici mezi vzduchem a půdou. Pokud byste chtěli udělat pokus bezpečně, je to vlastně nudné a to je dobré znamení. Vezmete holý měděný drát, stočíte ho do volné spirály, aby mezi závity zůstaly mezery a zapíchnete ho do půdy kousek od rostliny. Jeden konec může mírně vyčnívat nad povrch, druhý je v zemi. Některé návody doporučují, aby horní konec mířil k magnetickému severu. Ne proto, že by to byla pověra, ale proto, že pokud existuje směrový efekt, chcete ho mít aspoň konzistentní. A pak už neděláte nic. Jen sledujete. Když experiment dopadne dobře, poznáte to na tempu růstu, na barvě listů a na tom, jak rostlina zvládá výkyvy počasí. Když nedopadne, máte pořád stejně dobrý záhon jako předtím. A teď nepříjemná otázka, kdyby šlo aspoň někde snížit hnojiva či pesticidy levným pasivním trikem, co by to udělalo s modelem každoročního nákupu. Nemusí se nic zakazovat, stačí mlčet a nápad se ztratí.